Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tak, já vám přečtu pohádku pro malé děti. Je to ještě po Misegře. Nebo Snisegře. To prostě dál. Jsou po mým sestřenci. Ona mě je dala, já ji mám dodnes. A jedeme asi mimo Číny nebo Snisegře. Promiňte, ráda se koukám do zrcadla, mám to před sebou. No, vadí už. Mám tyhle tři. Čekajte. Medvída krátý. Jakože papá. Tady. Mám jednu knížku. Tevna. Počasí. To je jako takhle. Knížka počasí. Tak jo, no, takhle vypadá zblízka tady to. No. Koza Klára. Koza Klára. Jo. Tak. Asi od nejkratšího. Jo. To je asi počasí. To je nejkratší, já jsem to ještě nečetla, ale myslím si to. Takže tohle je docela tlustá knížka. Tohle je taková krásně hubená knížka. No i to. To je asi dlouhý svoda, to obadím. Takyhle psaníka. Čekaj, no, já vám budu ukazovat ty obrázky. Tak. Počasí. Takže. Počasí. Půl má radost, když prší. Půl má radost, když prší. Všechno padá město. No. Takhle na první stránce. Teď bude. Tygrovi se líbí, když sněží. Skokánek jásá, když pouká vítr. Prasátko se bojí, když je bouřka. I jáček je smutný, když je zataženo. Jmenuje se jáček, protože dělá i-a. Králíček je veselý, když svítí sluníčko. Králíček je šťastný. Myslím, že to je šťastný. Nechci se točit doma. A je konec. Asi jste si to už přečetl, nebaví mě to držet. Teď asi. Přečtám. Medvíde krátý. Medvídek Bromlík má hlad, ale miska s kaší leží na zemi. Co má dělat? Tady, na druhé straně kaše. Tam i napsaný.
Takže jeho sestra Brumlinka trhá jablíčka a ráda je do košíku. A dává je do košíku. Jo. A já budu ukazovat jenom takhle, jo. Brumlík nese domů mrkev, maminka mu z ní udělá šťávu. Já? Šťávu. Brumlinka má ráda banány. Nevypadá na to obrázku legračně? Nevypadá na tom obrázku legračně? Brumlík dává sestře napít ze své limonády. Ta limonáda má být to, no, zabíte, oranžová, už je z mrkví, vidíte, a je růžová. Brumlíký chleba s máslem. Jich musí být bálo. Brumlinka sfoukla svíčky na své dortu k narozeninám. Dort k narozeninám. Dva roky jsou. Tak je hezky zatleskáme. Tak jo. Co dal Brumlík sestřičce k narozeninám? Lízátko! Tam je vykřičník. Lízátko. Konec. Tady to máte. Jo. Teď. Koza Klára. Chce se vám to číst? Nemůžete. No, teď to asi konec mě nebude. Tak doufám, že se vám bude líbit. Líbilo? Mám se spadla. No, tak doufám, že se vám teda bude líbit. A skládejte básně a čusák, busák, autobusák. Jsem živá. Ty polštáře tam moc nedrží. Ahoj.